Takže nazdárek kamarádi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsem si řekl, že bych vám mohl zase ukázat nějaké pěkné místo. Teď, jak můžete vidět, tak jsou v Pardubicích, protože vás chci vzít do Železných hor, kde je taková pěkná přehrada. Donutil jsem se na to poměrně spontánně. Včera večer jsem si řekl, že bych mohl něco podniknout. Prostě v 11 večer jsem si řekl, aha, tak mohl bych si udělat nějaký výlet, když volnou neděli. Úkol je následující, a to najít tady autobusák. Absolutně nevím, kde to je, takže to bude ještě taky zajímavý. Jinak ráno byla docela improvizace, protože já jsem plánoval sem z Brna dojet regiojetem. Jakoby to je ten vlak, který jezdí jakoby z Chorvatska. Ale tím, že on jede z takové dálky, tak měl 2,5 hodiny zpoždění. Takže jsem měl ráno asi nějakých 5 minut na to, abych si koupil lístek a jel českýma drahama. Takže byla improvizace a nestihnul jsem na vlakáči ani to kafe. No a že jo, až najdu ten autobusák, který bude nejspíš tady, v té ulici, tak mě to za nějakou půl hoďku jede a pojedu hoďku a půl, 30 km. Tak autobusák jsem našel, je takovej malej skromnej, ale to nevadí, protože se tady aspoň bude líp orientovat. No, jinak ty Pardubice jsou docela hezký, čistý město. A tady je Kongprec. Jede to tam vzadu z té jedenáctky. Takže já se tam pomalu postavit. Čeká tam jeden člověk a za chvíli to pojede. Kam jsem dorazit potřeboval, jsem v Seči, což je takové město, kde je pěkná přehrada s pláží. No a tam já vlastně teď jdu a snad jdu dobře. Je tady tyjo krásný horský vzduch, i když to, co je kolem nás, to, co nevidíte, tak nejsou zas až tak jako hory. Spíš bych řekl, že to jsou takové decentní kopce. No hele lidi, takže nevěřte mapám, protože to vás zavede někam úplně dopryč. Já to teď budu muset celé obejít tady. No tak jsme tady. A jediné, co tady budu dělat, tak uvalit se na pláži. To je jediný motiv tohohle videa. Ne, kecám, až se vyčiluju, tak půjdu tamhle a tam je ta nějaká hráz a nějaká památka, výhledy a tak. To je bomba, přátelé. Tady máme klobásu v rohlíku a pivo. To musím hned vypít, nebo se mi vypaří do vzduchu. Je to teda docela studené, ale to nevadí. Tam, že jste pod tou vodou asi moc neviděli. Jo, já dělám blbost. Tak na té pláži jsem vydržel asi hoďku a půl a teď už jsem se vydal se projít po okolí. Teď jsou na hrázi. Tady to je jakýsi pozůstatek hradu. A je tady krásná příroda, nádherná. Já bych vám mohl ukázat ještě druhou stranu, ať taky něco vidíte, ne? Až? Jo. Taky pěkné. No a teď, jelikož jsme teda na něčem, co by se dalo nazývat horama, tak se pojďme podívat na nějaké místo, kde jsou pěkné výhledy. Je tady kopec a v dálce slyším ty brdobouřku. To
je dobrý, no. A už tam za chvilku budem. Tak tohle je hodně velká frajeřina, ne? Wow. Je takový ostrůvek pěkný. Tady nade mnou je ta zřícenina. A tam v dálce nevím, co je nějaké hory nebo kopce, ale to vám neřeknu, co je, protože to nevím. Jinak tady toto je vlastně jeden z největších nebo největší z přehradních ostrovů, který v Česku máme. Zajímavý. Takže jsem se spokojeně prošel tady po těch kopečkách, viděl přehradu, vykoupal se, jsem spokojený. Myslel jsem si, že bude pršet a nezapršelo. Jediný co, tak nechtělo se mi skákat dneska a už se mi asi ani chtít nebude. A teď jde o to, co tady budu ještě ty další 2 hodiny, než mě pojede bus dělat. Jestli se mám vrátit. Buď to se vrátím zpátky na tu pláž, nebo vymyslím ještě něco jiného. To si musím ještě promyslet, no. Takže já jsem se už přesunul ze Seče do Chrudimi. Má to svůj důvod, protože mi asi za hodinu odsaď jede spoj zpátky do Pardubic. Vlastně je to poprvé, co jsem tady, takže si dávám takovou menší procházečku. Drsný tyjo je, že ten Chrudim je asi nějakých 13 km jenom vzdálený od Pardubic. Prostě takovej kousek od sebe jsou 2 docela velká města, která jsou obě okresní. Ty vole, oni tady mají vlastní Benátky. Tohle se mě začíná víc a víc líbit. Ty vole. Tak tohle místo se mě jakože fakt hodně líbí. Ty brďo. Po té vesnici. Odkaď jsem dojel. Ty jo. To je normálně pastva pro oči toto. No hele, takže moje zhodnocení je takové, že se sem ještě někdy podívám, protože ten Chrudim je fakt jako neskutečně krásný město. Měl jsem semka jet dřív a netrčet z té vesnici tak dlouho. Nicméně už to dneska asi ukončím, sednu na vlak, pojedu do Pardubic a uvidíme, co to bude, no. Většinou, co se týče cestování vlakem v Pardubickém kraji, tak mám zkušenosti s tím, že vždycky přijede regionova. Tak budu doufat, že dneska nepřijede. Ty vole, oni mají i to nádraží pěkné, ale tak hlavně, že tady mají kafe. Regionova. Zpátky v Pardubicích a tady to vidko ukončíme. Abych to tak nějak zhodnotil, tak v Seči se mě líbilo, ale více mě líbilo v tom Chrudimi, protože tam byly historické památky a na co koukat. A takže díky za zhlédnutí a uvidíme se zase někdy příště. Čest!